Vítám vás u sledování 43. vysílání Brušperské televize v roce 2018, které můžete sledovat od soboty 20. října ve vysílání regionální televize LTV+. Galerie na schodech Národního domu mapuje 100 let od vzniku Československa. Na dobových fotografiích a dokumentech připomíná události z roku 1918. Výstava potrvá do 18. listopadu. Zpráva o svržení rakousko-uherského mocnářství 28. října 1918 se dostala do Brušperku až příští den ráno. Na radnici byl vyvěšen červenobílý prapor a brzy stejné prapory vlály i na měšťanských domech na náměstí, což nám ukazuje jediná dochovaná fotografie. Mezi obyvateli města zavládlo nadšení. Z úředních budov byly strhány symboly rakousko-uherského mocnářství, dvouhlavý orly a za jásotu davu vhazovány do Ondřejnice. Večer začaly vyzvánět zvony a městem se rozezněly vlastenecké písně.
1. listopadu se sešel obecní výbor a jmenoval čestnými občany mnohé z těch, kteří se zasloužili o naši samostatnost. Na válečné útrapy první světové války zemřelo celkem 84 brušperských rodáků. K poctění jejich památky byl postaven pomník, který byl v roce 1923 slavnostně odhalen. 2. listopadu byl pomník vysvěcen. Pomník byl postaven na rozcestí dnešních silnic Krmelínská a Staroveská v zahradě selského gruntu číslo 234. Po čase byl pomník přestěhován na malé prostranství na křižovatce ulice Kostelní a Dráhy. Ulice Dráhy byla jedinou přístupovou cestou do této části města. Otřesy, které způsobovaly těžké automobily, ovlivnily stabilitu pomníku, takže se nakláněl. Aby nedošlo k jeho poškození, byl přestěhován na místní hřbitov, kde zůstal dodnes. Na věčnou památku dvěma členům Sokola Josefu Šajerovi a Valošovi Vantuchovi, padlým v první světové válce, byla umístěna na čelní stěně radnice pamětní deska, která zde vydržela až do dnešních dob. Konec války přinesl velké změny v politickém životě i správě obce. Došlo k přejmenování obecního výboru na zastupitelstvo a představenstva na obecní radu. V Brušperku se začalo volit 30členné zastupitelstvo a 10členná rada, včetně starosty a jeho dvou náměstků. Připomeneme, že hned v následujícím volebním roce kandidovali 4 politická uskupení, a to sociální demokraté, národní socialisté, strana lidová a národně demokratická. Po volbách v roce 1990 obsadil sociální demokrat, obuvník a domkář Valentin Nenička funkci starosty. Náměstka zastával rovněž sociální demokrat. V dalším zápase Moravskoslezského přeboru doma porazili fotbalisté SK Brušperk po urputném boji mužstvo z Bílovce 1-0. Zas karta nebude?
Vážení diváci, naše 43. týdenní vysílání Brušperské televize v roce 2018 končí. Děkuji vám za pozornost a příští týden nashledanou.